Ahoj, milovníci kasin. Vítejte u dnešní videorecenze. Dnes se ponoříme do světa online hazardních her a zaměříme se na Pelican Casino. Pelican Casino je na trhu od roku 2019 a je licencováno regulačním orgánem Curaçao, který licencuje většinu online kasin. Webové stránky jsou v současné době dostupné pouze v angličtině a ruštině, což může být pro mnoho evropských hráčů problém. Proces registrace je poměrně jednoduchý. Stačí vyplnit údaje, potvrdit e-mail a můžete začít. Noví hráči navíc získají bonus $15 bez vkladu jen za registraci. Pelican Casino nabízí široký výběr her, jen slotů je více než 5000. Najdete zde oblíbené hry od poskytovatelů, jako jsou NetEnt, Microgaming, Apollo, Betsoft, Playtech, Pragmatic Play, Yggdrasil nebo Novomatic. Existují však obavy, že sloty Novomatic zde mohou být falešné. K dispozici je také živé kasino od společností Evolution a Vivo Gaming. Přejdeme k bonusům a propagačním akcím. Pelican Casino nabízí bonus $15 bez vkladu pro všechny nové hráče. K dispozici je také uvítací balíček, který vám může přinést až $500 a 140 free spinů. Nezapomeňte však, že je třeba splnit požadavky na sázení. Pokud jde o vklady a výběry, Pelican Casino nabízí celou řadu platebních možností, jako jsou kreditní karty, bankovní převod a mnoho elektronických peněženek. Vkládat můžete i kryptoměny, jako je Bitcoin, Ethereum, Litecoin a další. Pokud dáváte přednost mobilnímu hraní, Pelican Casino má mobilní aplikaci pro iOS a Android. Casino můžete spustit také přímo v mobilním prohlížeči. Když to shrneme, Pelican Casino má své klady i zápory. Nabízí sice širokou škálu her a bonusů, včetně bonusu za registraci, ale přítomnost padělaných her vyvolává přinejmenším otázky. Webové stránky jsou navíc přeloženy pouze do 2 jazyků. Závěrem lze říci, že Pelican Casino nemusí být naším nejlepším doporučením kvůli obavám o pravost her Novomatic. Dáváme mu však 5 bodů z 10. Nezapomeňte hrát zodpovědně a rozhodovat se informovaně. Pokud se rozhodnete Pelican Casino vyzkoušet, udělejte to prosím zodpovědně. Pokud se vám tato recenze líbila, nezapomeňte dát like a přihlásit se k odběru dalších recenzí kasin. Děkujeme za sledování a uvidíme se příště.